svou politickou stranu. To nás nezajímalo taky ještě před chvílí, ale pak zase před chvílí jsem zemřel mě taky. V autobuse si to můžete přečíst, tam bude tu hlavní. Tak to je... Muzika prostě táhne lidi. Muzika prostě táhne lidi. Jak bomba. Jak bomba, ty vole. Ale jede autem, jako ono bude jít. When I see them.